tady, Natašo, tady byla televize, ne? Naši přece tady vždycky měli televizi. Děcka, to je normálně zamříček, nic venku. Já jsem urvánku. A to jsem to asi nezavřel já, ne? Když to je zvenku zapřečený. Zbrácho, tady zmizela televize. Včera tu bylo, pamětáš se? Tady byla televize. A kde je ta televize? A kam mám televizi? Nebo jsou mi tam jistě dál? Já to hladám, ale tak to se snad vysvětlí nějak, ne? Nějak se tak to právě vysvětlí. Já to vysvětlím, ne, já volám na policajty, já to vysvětlím policajtí. Okay.